Nikdo z vás, diváků, nám nepřispívá ani korunou na nic. Proto také už druhý měsíc nemám zaplacené alimenty. Cože, slyšeli jste to ještě jednou, cože? Nikdo z vás, diváků, nám nepřispívá ani korunou na nic. Proto také už druhý měsíc nemám zaplacené alimenty. No teda lidi, já myslím, že už jste mu dávno přispěli balík. No tak, on neplatí alimenty. No tak to musím pochválit jeho ex-manželku, jak dokáže sama se o ty syny postarat, když tatík ex-manžel se na ně totálně vykašlal. A nechodí za něma, ani je nechce vidět. No to je ostrý. Mějme se hezčeji teda. Hlavně, že bude kázat o lásce a pravdě. No to je smutnej bůh teda. Počkat moment, to zase nemůžeme takhle hnedka odhodit. On to možná neví. To je taky pravda, on to možná neví. Tak mu to řekneme. Alimenty nejsou zaplacené, protože na to kašleš, nechodíš do práce nebo nemáš žádnou výdělek, jo, finanční, jo, nějaký peníze, nezískáváš někde nějakou prací, protože kašleš na to i do zaměstnání. A ne kvůli tomu, aby si získával temné peníze, ale kvůli tomu, aby si mohl zaopatřit první přístřešek, nějaké jídlo, jo, ať nemusí tvoje přítelkyně pořád se strachovat o nějaký jídlo nebo něco, jako co bude. Já vím, vy žijete v přítomnosti samozřejmě, ano. Proto vlastně každý dva týdny ty vydáváš video o tom a stěžuješ si, jak vás nikdo nepodporuje, jak už nemáte peníze. Tak jste šťastní v té přítomnosti, ano. Tak kašleš na to, tak jak kašleš na svoje syny, že ti láska vlastně řekla, abys tam nechodil za nimi. Protože bys naštval manželku, které když neplatíš ty alimenty, ona by tě nahlásila na policii, bylo by konec YouTube. No to nechci. Takže vlastně to je takový kalkul, proč ti tam nejdeš. To je celý příběh, Luky. To je smutný. No ale to je ono. Alimenty neplatíš ne protože diváci. Alimenty neplatíš, protože seš ignorant. Luky. Ahoj. Interaktivní, prožitkové divadlo. Pará. Mějme se hezky. Elí. Čauec. Čauec. Ale ano, to víte, že můžu. Pojďme na to. Takže takhle, podívejte. Když si naprogramuju svoji mysl, že práce je temná, ošklivá a démonická, tak bude temná, ošklivá a démonická. Pokud si ji nasměruju tak, že se chci postarat o své syny a že chci ctít ten systém tak, jak je, protože oni v něm žijí, pokud si představím, že ty syny vlastně bych měl mít doma já a ne moje žena, kdyby se něco s ní stalo nebo cokoliv, tak co budu dělat? Takže pokud si nastavím, že se o mě chci postarat, zároveň se s něma chci vídat, protože je vlastně chci v úvozovkách, když to tak řeknu, ovlivnit tím, co jsem poznal, když už teda chci ovlivňovat svět, aby oni to zase roznášeli do toho světa, protože oni mi jsou nejblíž. Ať už plácám cokoliv, že všichni mám rád stejně, tak oni jsou dva kluci, kteří ke mně, oni minimálně budou mít blíž, než vy, co se na mě čumíte a kritizujete mě, když použiju jeho slova. Takže je to jenom o tom, jak si to sám nastavit. Jo? On, když to má nastavený ten člověk takhle, že vlastně tam nechce jít a je ignorant vůči systému, je ignorant vůči svým dětem a vlastně kalkuluje s tím, že za nima nejde, protože srdce mu to neřeklo, co to je za lež. Srdce mu neřeklo se vidět se svými kluky, syny. To je lež, ignoranství a zbabělství hlavně. Plácat pravdy tady na internetu a ukazovat svoje telefonní číslo a číslo účtu, to je hrdinství. Mluvit prostě, to je hrdina. Ale rodinu nechá tak, ať se manželka stará o děti, protože má 40 000 měsíčně. Ona to zvládne. To je zbabělec. Tak jo.
Doufám, že jsem pomohl.